Každopádně, dámy a pánové, bitva o Grunwald. Pojďme se na to prosím podívat. Jestli chcete, tak je úplně výborný video. A tam jakoby rozebírá ty jednotlivé fakt stěžení bitvy, důležitý části dějin a tak. On July 15th. Že na to podívejte, jenom tady proklikám, abyste viděli, jaká byla situace v té bitvě. Tady je výborně, máme zóna poměr styl, jsem naklikal dobře, mimochodem ano. Bojovali jsme tam. Byl tam, jestli se nepletu, Jan Sokol. Odkud, že byl sakra Jan Sokol? Jo, Jan Sokol z Lamberka. A ještě Jan Zíčino. Vidíte, se tam nepamatuju. Tak, no, ale tady dobrý ten poměr sil. Jako, dobře, můžete si říct, že jako Poláci. Ono je těžký říct Poláci, protože to byli jakoby Poláci a jako celá horda dalších. Byl takový multinárodnostní tým. Jo. Vy si možná můžete říct, že byli v přesile, což je pravda. Na druhou stranu, řád německých rytířů měl výbornou těžkou jízdu a výbornou pěchotu, takže tím se to dorovnalo. Jo, tady by se dalo říct, že ty síly byly prakticky na rovnováze. Mimochodem důležitá věc, a to bych tu měl zmínit, že se traduje a z největší pravděpodobností, co víme, je to, že v bitvě o Grunwald se účastnil, no, už ne úplně mladíček, ale v té době ještě v porovnání s později mladší Jan Žižka Strocnova. To je osoba, kterou doufám všichni znáte, že kdo nezná, kdo neskáče a nezná Jana Žižku, není Čech, že? No, údajně se v této bitvě seznámil s tím, že těžká jízda jde docela vytrolit, když proti ní použijete kvalitní pasivní obranu, což byly teda potom později bojový vozy, které používali husiti. A traduje se, že v této bitvě přišel právě o oko. Prosím vás, tato bitva se řadí mezi takový ty obraty v historii. Ty důležitý body a pro lidi, kteří znají doktora Hu, by se dalo říct, že tohle je prostě pevný bod v čase, protože já tady mluvím o Grunwaldu a Franček tu mačká plast. Kdyby se aspoň mačkal železo, to by dávalo větší smysl v té době. V dějinách jsou prostě bitvy, které znamenají zásadní obraty ve směřování dějin. A konkrétně, Grunwald neznamenal zničení řádu německých rytířů. To v žádném případě. Řád německých rytířů fungoval dál. Konec konců Poláci potom později oblehli Malbork. Je to Malbork, že jo? Jo, Malbork, což bylo vlastně hlavní řádové město řádu německých rytířů. Tady známý jako Marienburg, chcete-li. A právě v této prochází František a dává si prášek. Ty jsi feťák, Františku. Nicméně právě Polsko-Litevsko, nebo Polsko-Litevsko v této době ještě ne, království polské a Litva se v této době pochopitelně účastnila taky této bitvy o Grunwald. Nicméně tehdy to ještě nebylo Polsko-Litevsko, ale tehdy to bylo polské království a žíž, co oni byli v té době velkoknížectví litevské, myslím, no a další a další. No, zkrátka dobře, Poláci a jejich spojenci potom sice pokročili dál, ale samozřejmě to nešlo moc, jako dobývat ty další města, kteří... Já se podívám, ve který, kdy to přesně bylo. Jo, a tady není napsaný, myslím, přesný datum, kdy to oblehli, ale tady máme dokonce na obrázku, jak vypadal Marienburg a.k.a. Malbork. To je fajn, koukněte, takhle. Na těch řádových hradech strašně fascinuje, jak jsou z cihel a červený. Jako díky tomu jsou takový strašně krásný. Zkrátka, bitva o Grunwaldu neznamená konec řadu německých rytířů, ale fakticky to znamenalo jejich fatální úpadek, protože až do této doby to byla silná vojenská i státní frakce, která v podstatě představovala řádový stát. Nevím, jestli je to úplně vhodný přirovnání, ale v podstatě to byly jako... Bylo to něco jako křižácký státy ve svaté zemi. Rozdíl je tady pochopitelně v tom, že tady se moc vlastně vůbec už o náboženství nehrálo. Víte, že řád německých rytířů šel právě na východ Evropy, protože válčil proti pohanům a cílem bylo obrátit pohany právě na křesťanství, včetně Litvy, co by posledního pohanského státu právě v tom. A už pomíním, kdo z vás je dobrý na data, nebo kdo z vás umí googlit, napište mi do chatu, ve kterém roce přijal vůdce litevské frakce křest. Nicméně bylo to o dost dřív, než byla tahleta bitva. A nešlo tu o náboženství. Je pravda, že muslimští, a myslím, že to byli Tataři, jestli se nepletu? Jo, Tataři. Tataři ze svaté hordy, kteří v té době už vyznávali islám, tak bojovali na straně Poláků,
což je tak možná jediný náboženský rozdíl, jo. Takže tu prosím vás nešlo o nějaký náboženský rozpor, jo. Ono totiž z řádu německých rytířů, a konec konců se můžeme podívat, jestli tady bude mapka. To je teda z roku 1300, tady jsme trošku později. Tady můžeme vidět ty důležitý řádový města a sídla. A tady měli pochopitelně obrovský řádový území, což jako je hodně velký řádový území, ok. A jak říkám, šlo tady jako v podstatě spíš o duel dvou států, nebo dvou frakcí, jo, protože omezit jako ty polský spojence na jeden stát je trošku předťápnutý. V podstatě šlo o boj dvou frakcí v rámci východní Evropy. A tady je fakt jako důležitý říct, že nešlo o náboženství. A protože nás tady ta bitva o Grunwaldu se často a dělali to jak Němci, tak Poláci, jak komunisti, tak náckové. Byla taková tendence z bitvy o Grunwald dělat střetnutí dvou kultur, případně střetnutí dobra a zla, záleží na které straně se jako se na tu bitvu díváte. Ono nešlo až tak moc o nějaký zásadní střetnutí dvou kultur. V podstatě to byla válka mezi dvěma státníma frakcema, prostě mezi státy, o nějaký území a o moc. Nemyslím si a nikdo si nemyslí jako z těch dějiných pozorovatelů a historiků, že tady šlo o nějaké vznešené cíle, o nějakou národní hrdost, či o náboženství, jak už jsem říkal, ne, bylo to prostě střetnutí, jo. Žádný kulturní bitky, obyčejná válka, o peníze a o moc. Chtěl jsem říct, že řád německých rytířů, jak jistě víte, u Grunwaldu utrpěl zdrcující porážku. Ta porážka nebyla až tak moc zdrcující na lidi, jo, protože když se podíváme na ztráty, tak to znamenalo, kolik tam bylo celkem. 8 tisíc rytířů, 14 tisíc bylo polapeno, uvězněno jako váleční POW, prostě jako prisoners of war, byli v podstatě zajati, to je to slovo, co hledám. A potom ještě nějaký drobný ztráty u podpory, což jako není zase tak brutální, když se vezme, že tam bylo 11 tisíc až 27 tisíc mužů. Tady podle údajů, co mám před sebou. Jako zase tak brutální ztráty to nejsou. Jako pro řadový stát to jsou velký ztráty. Ale šlo by to nahradit, kdyby, a to je důležitý, kdyby za A pon padl Grandmaster, což jako nejvyšší řádový vůdce, řádu německých týřů, jak on se jmenuje Ulrich von Jugingen, to je hrozný jméno. Ten tam padl, spolu s ním padli další významní představitelé toho řádu. Plus je problém ten, že ti, co padli, jo, na straně řádu německých rytířů, to byla elitní armáda, to byly dobře vycvičení rytíři, prostě výkvět rytířstva řádu německých rytířů, bo Teutonic Order, jestli chcete, a to se nás neříká. No, nevím, slyšel jsem výraz teutonský řád, ale moc se to nepoužívá u nás. Když totiž ztratíte elitní armádu, tak je jaký velký průser, byť máte malý ztráty. Jako pokud ztratíte nějaký pěšáky, nějaký odvedený drnohryzy, prostě nějaký odvedence a prostě nějakou úplně basic milici. To jsou ztráty, které jdou nahradit, ale vycvičený rytíře, armádní elitu, to se nahrazuje strašně špatně. To je třeba, když máte v současné době ztráty v letectvu, jo, piloti, to znamená dlouhý výcvik, a když prostě utrpíte ztrátu v letectvu v současnosti, tak je to katastrofa. Za zmínku stojí to, a to bych vám chtěl prosím říct, to se mimochodem dočtete i na Wikipedii, ještě k historii, že samozřejmě Němci to vnímají jako katastrofální porážku a jako velkou národní ostudu po dnešní časy, zatímco pro Poláky je to jako velký historický vítězství. Tady je monument bitvy u Grunwaldu. Tady ho máme na obrázcích, to je Grunwaldský monument, který můžeme vidět dnes v Krakově, jo, který jakoby oslavuje tu vítěznou bitvu. Tady mimochodem je hrob neznámý žoldneš, neboli neznámý voják, a fascinuje mě, jak nebýt té sochy, tak bych řekl, že to je v Brně, protože tady my máme jako hodně podobný kostel u nás tady, ale to je detail. Takhle prosím vypadá ten památník, ale není to původní, protože 1910 byl postavený, ale obnovený v roce 76, protože ho náckové při okupaci Polska zbořili. Prosím vás, Němci po dnešní časy mají takovej katastrofální trigger z bitvy u Grunwaldu, že prostě za A, teda zborali tady tu sochu, což je barbarismus, že jo, co si budeme říkat, ale hlavně,
Já jsem na to narazil už předtím, ale tady, když jsem se díval na ten článek na Wikipedii, tak tím se mi to potvrdilo. Jo, vlastně, že Němci vlastně vidí jako ty rytíře jako heroické a vznešené, kteří přinášeli křesťanství a civilizaci na východ. Hele, to možná platilo úplně na začátku trochu, ale jako v době bitvy u Grunwaldu ani náhodou, to spíš jako řád německých rytířů byl prostě stát, který tvrdě protlačoval svoje osobní zájmy a nešlo tam o žádnou civilizaci. To je důležitý. A mimochodem, tady to někde je, hele, bitva o Tannenberg z roku 1914 je vnímaná ze strany Němců, a některých teda Němců, ne všech, ale je v Německu vnímaná v některých místech, bitva o Tannenberg, jako pomsta za porážku o Grunwald. Jo, mimochodem, v němčině je bitva o Grunwald, bitva o Tannenberg, jo. Ježišmarja, nevím, jak je to německy, jak se řekne bitva, válka je krík, jak se řekne německy bitva, sakra, Schlacht. Ok, no dobře, dejme tomu, no to už nepotřebujem. No, zkrátka, bitva o Tannenbergu v roce 1914, jo, 14, pamatuju to správně, ačkoliv se neodehrála na tom samém místě, ale byla docela dost daleko, tak byla pojmenovaná bitva o Tannenberg, protože podle tehdejších Němců a podle i některých současných Němců byla bitva o Tannenberg v roce 1914 pomsta za bitvu o Grunwald. A to prosím i přesto, že Němci tam nebojovali proti Polákům v tom roce 1914, ale bojovali proti Rusům. A to i přesto, že Polsko, co by jakoby frakce, která v té době byla rozdělená mezi Rusko, Rakousko a Německo, takže Polsko bojovalo proti Rusku a kooperovalo s Němcema, protože Rusové v rámci jakoby rozdělení Polska byli jako mnohem větší problém pro Poláky než Němci a Rakušáci. Což, co to do prdele je? Hele, představte si tu, to je úplně ta samá situace, jako když vám soused rozfláká hubu a vy potom rozflákáte hubu vlastní manželce a řeknete, že jste se pomstili. To není možná úplně přesný přirovnání, ale dobře. Jako kdybyste rozflákali hubu jinému sousedovi, než vám rozflákal hubu. To nedává smysl. Nějaký Poláci možná v té bitvě byli na straně Ruska, ale jelikož to bylo ve východním Prusku, tak tím můžu garantovat, že polští vojáci byli i na straně Německa, protože Němci verbovali i Slezany a Slezany jsou jakoby etnicky Poláci, že jo? No. Takže takhle. No, jako možná nějakí obchodníci z dálného východu tam byli. Ale tak jako dobře, opět jsme zjistili, že Němci jsou kreténi, ale to jsme už věděli. Nicméně, co by se dělo, kdyby Polsko a jejich spojenci prohráli bitvu o Grunwald? Na to existuje spousta odpovědí. V první řadě je docela možný, že by řád německých rytířů, jakožto řádový stát, existoval po dnešní časy. Samozřejmě, že by se nějak proměnil a je ve výsledku docela možný, že pokud by existoval, tak už by to nebyl řadový stát, protože by s ním zametli Sověti, pravděpodobně. A nebo nezametli, on je otázka, co by se dělo. Protože, podívejte se, pokud bychom se podívali na moderní dějiny, tak je otázka, jestli by ten řadový stát se nestal později součástí Německa. Možná stal, možná nestal. To je diskutabilní. Ale je docela možný, že by, pokud by teda řád vítězil a neprohrál by žádnou další důležitou historickou bitvu v budoucnosti, tak bychom to měli třetí stát, který by byl německy mluvící. Kromě Rakouska, Německa, no nevím, jestli můžeme považovat Švýcarsko, vlastně jo, většinově jo. Ale dobře, Švýcarsko nepočítám, to je neutrální země. No, zkrátka, stát, který významně zasahuje do okolí, dobře, měli bychom to Rakousko, Německo a řád, to je prostě teutonskou zemi, jo, řád německých rytířů, co by stát. Švýcarsko nechme prosím ležet bokem, stejně jako oni nechávají ležet bokem všechno ostatní, kromě náckovského zlata a čokolády. No, je otázka, co by se dělo za první a druhé světové války, jo, jestli by třeba došlo taky na Anschluss řádu německých rytířů. A jak by dopadla první světová válka, jak by dopadla druhá světová válka, ale dejme tomu, pokud by se dějiny odehrávaly takovým způsobem, jako se odehrávaly teď, tak bych se ani moc nedivil, kdyby byl řád německých rytířů později jako něco ve stylu východního Německa, jo, za studené války. A
Prostě by to byla německá kultura ve východní Evropě, takhle to řeknu. A nebo Granetu je taky možnost, že by řád německých rytířů představoval tu rozhodující sílu v německé kultuře a Německo by jako takový existovalo úplně jiným způsobem a jeho centrum by nebylo v Berlíně, ale v Malborku nebo Kralovci, chcete-li. Dneska je Kralovec Kaliningrad a je pojmenovaný podle přemýšlu o Takarovi prvním nebo druhým, sakra. Přemýšlel o Takara druhého, ano, Kralovec. Může tak. Tak, jak je to německy? Königsberg. No jasný. A je to docela vtipný, že to je dneska teda ruský město uprostřed Evropy, což si někdy říkám, že to spíš mělo dostat Polsku, tu zemi, co jim šlohli Sověti, ale tak to bych chtěl moc. A to už jsme trošičku někde jinde historicky, no. A to jsou moderní dějiny. Ono je ale nutný říct, že by dobrou chuť Františku a necinký příliš nahlas. Ono je důležitý, že porážka Polska a jeho spojenců by potom sehrála poměrně brutální roli i v následujících nejbližších dějinách, protože jak už tu bylo řečeno, tak by husitské války byly možná o poznání kratší. Jo? Ono jde o tohle. Řád německých rytířů představoval tu stěžejní křižáckou sílu v Evropě. Okay? A pokud, dámy a pánové, pokud by se udržela, pokud by teda jako v bitvě u Grunwaldu nezařvaly jejich nejelitnější jednotky, tak je víc než pravděpodobný, že by se později účastnil křižáckých výprav proti husitům. A ono je důležité říct, že křižové výpravy těch 4 nebo kolik jich bylo, sakra, 4 myslím, ano, poslední 4, tak si to pamatuju správně. Ono je důležité říct, že ty křižáci, kteří táhli na husiti, to nebyli žádní Deus Vult borci, to byly byla prostě armáda, která bojovala za prachy a kterou prostě sezbírali katolíci, aby potlačili husitskou spolu, dobře, aby potlačili husity v Čechách. To nebyli moc schopní vojáci, jednak jim chybělo elitní rytířský velení, jakým by disponovali právě řád německých rytířů. A jednak jako, on je rozdíl v tom, když bojujete za svou věc, nebo když bojujete za víru, a když bojujete za prachy. Když bojujete za prachy a jde do tujího, tak vám jako dojde, že v určitý situaci je život důležitější než nějaký vznešený ideály. Ale pokud bojujete za víru, anebo za nějaký svůj stát, tak, well, tak jste ochotní i padnout. A to oni křižáci moc nebyli. A konec konců traduje se, a byla to bitva u Dumažlic, fakt? A byla to asi bitva u Dumažlic, když už ne celá, tak jako zásadní část křižáků prostě zdrhla, když slyšela, jak husité, jak zpívají, kdo jsou boží bojovníci. Bylo to, myslím, Dumažlic, že jo? No, tak prostě tohle by řád německých rytířů neudělal. No, ono je důležitý říct, že je otázka, do jaký míry by byly ty Žižkovy schopnosti a obecně ta jeho taktika efektivní proti řadu německých rytířů, protože řád německých rytířů byla prostě elitní armáda, ale ta taktika, kterou právě používali husiti, byla efektivní i proti elitní armádě. Konec konců vozová hradba je úplně jedno, jak máte elitní armádu, ale prostě útok jízdy na obrněný vozy není nikdy efektivní. No, jenomže my si můžeme taky položit otázku, co by se sakra dělo, protože pokud by Poláci prohráli Grunwald, tak je klidně možný, že by Žižka padl. A najednou by ti husiti neměli toho svého čelního schopného velitele, u kterého by potom brali inspiraci pro další bitvy, protože i po Žižkově smrti dokázali husiti a zejména teda radikální husiti vítězit. Teda jistě víte, že potom ve finále to byly spojené vojska husitů a katolíků, kteří porazili radikální husity, protože prostě umírněným husitům došlo, že pokud chtějí existovat dál, tak je radikalismus strašně na hovno. Ale to už jsme někde úplně jinde. Ono je klidně možný, že právě ať už spadlým či nepadlým Žižkou, ale minimálně při účasti řadu německých rytířů na husitských válkách, ono je zatraceně možný, že husitské války by skončily poměrně rychle právě díky jejich účasti, protože pokud bychom poslali proti husitům opravdu elitní profesionální armádu, která jako bojuje za svou věc, tak by pravděpodobně našli nějaký efektivnější způsob, jak bojovat právě proti husitské taktice. Ale ono je hlavně důležitý to, že když na těch miskách vah by to byla další frakce, která bojuje proti husitům, což by pro husity mohlo být úplně fatální. Jo? Takže z konečního hlediska by
bychom pravděpodobně nezažili to, co jsme zažili jako v těch dějinách, že u nás byla jako relativní náboženská svoboda, říkám relativní na tu dobu, právě díky husitům. A co je důležitý, je klidně možný, že by si tu řád, protože řád byl v té době už, jak jsme si říkali, moci chtivej, že bys tu založil právě nějaký svoje území. A počkejte, jak to bylo na té mapě? Pojďme se podívat ještě jednou na tu mapu. Měli, myslím, že měli i u nás nějaký svoje pobočky a kapituly. Jako Grané, tady bylo strašné množství řádů, tady byli křížovníci s červenou hvězdou, tady byli templáři, tady byli maltéští, prostě, ty ještě mám maltéským, asi nejsem sakra jistý, jestli tu měli. No, jasně, že tu měli, hele. A je celá možný, že by tady ten svůj, a to se dostáváme už do pohusických dějin, je docela možný, že by právě řád německých rytířů tu svoji účast v českých zemích ještě víc povýšil. A kdo ví, možná by nakonec tady byl nějakou domácí sílou, tak to by se dalo počítat. A co je možná ještě důležitější, právě přítomnost tohohle řádu by možná vedla k ještě silnějšímu poněmčování Čech. Je docela možný, že bychom teďka mluvili německy. Právě díky tomu, že by tady byla mnohem víc přítomnější německá kultura. Díky řádu. Ono je důležité říct, že řád po Grunwaldu prostě šel do háje, už se nikdy na nohy nepostavil a prostě už jen upadal a od nějaký doby už prakticky neexistoval ani jako frakce, ani jako rytířský řád, ale v podstatě potom existoval jako nebojovej řád. Což je úpadek, ale je to tak. Další dolar, Tady já. Tak dobrá, prosím, kdo já chci. Posílám příspěvek našemu teoretikovi historie na další bádání. Děkuji za 250 kubočku. No jo, takže tak. To je prostě důležitý, že na východ i střed Evropy by přítomnost řádu německých rytířů měla mnohem větší vliv. A když se mimochodem dívám na tu mapu z toho roku 1300, dámy a pánové, tak a jak jsme už měli, tak je docela možný, že tady, že jo, bylo ještě Slezsko, ale docela možný, že by se právě tady pobřeží a svatá říše římská možná nakonec jako dostali blíž k sobě. A je klidně možný, že postupem času by, pokud by teda po Grunwaldu Polsko upadlo stejným způsobem, jako upadl řád německých rytířů, je docela klidně možný, že by tady vznikl obrovský německý blok a že by právě řád německých rytířů představoval stěžení sílu ve svaté říši římské. Svatá říše římská, to je tady, jo, to byl obrovský clusterfuck malých národů. A jak říkám, je klidně možný, že my bychom se poněmčili díky řádu. A je klidně možný, že díky tomu by tady existoval, a to už teda už hodně teoretizuju, ale díky tomu by prakticky ve střední Evropě existovala jedna obrovská německá frakce, ta by třeba splynula i s Rakouskem a dějiny by šly úplně jinudy. V podstatě by to znamenalo, že by existovaly čtyři zásadní síly v Evropě, potom později Británie, Španělsko, Francie a tady ta velká německá frakce, která by byla prostě slepená, která by prostě vznikla díky té jedné jediné prohře Poláků u Grunwaldu. Co samozřejmě, jestli by to bylo horší nebo lepší, je diskutabilní. Je docela možný, že díky tomu, že by tady prostě existovala jedna obrovská německá frakce, tak by se líp vzdorovalo osmanské říši. Ale zase na to je dostanu možný, že díky tomu, že by tady existovala jedna obrovská frakce, tak by se to prostě víc ty státy mlátily mezi sebou. Je to klidně možný. Kdyby skutečně došlo na to, že by vznikl ten jednotný německý stát, nebo jednotný německý mluvící stát, tak bychom měli třeba na talíři další koloniální velmoc. Jako Němci měli kolonie třeba v Africe. Jo, ale je možný, že by se Němci potom prosadili díky tady tomuhle, nebo že by se obecně... kde pak to přijel? Nevím, jestli by se řadoví rytíři přímo podřídili císaři. Podle mě by chtěl nezávislost, protože by byli sami mocnější než nějaký volný král svaté říše římské. A je docela možný, že by s ním někdo bočku zkusil vymést jako s templářama, protože ten pravý důvod, proč byli zlikvidováni templáři, byli prostě kvůli tomu, že byli moc mocní. Tam nešlo vůbec, tam šlo o prachy a moc, tam vůbec nešlo o víru, že jo, při likvidaci templářského řádu. Bezcitnosti na tu otázku, jestli by se k německé frakci přidalo i Nizozemsko, já si myslím, že oni by se pokusili být samostatní. Navíc, víte, ono je vtipný, že oni Nizozemci a Belgičani byli dřív spolu, ale že se to potom rozsypalo kvůli náboženství, že jo? Protože, jakoby,
tam byl rozdíl v protestantství a v katolictví. Že to řeknu takhle. A ono je pravda, že proti řádu německých rytířů by se zasahovalo hůř než proti templářům, právě proto, že měli vlastní stát. To je velmi správná poznámka. Mimochodem s tím císařem, kdo to tu napsal? Jo, Boček. Ono je vtipný to, že by totiž byli jaksi mocnější ještě před nástupem nějakého císaře, a ono je docela možný, že by ani žádný císař jako neexistoval právě díky řadu německých rytířů. Jo, právě díky tomu, že by se, jako, ona je otázka, jestli by se v případě toho jednotného německého státu, jestli by došlo na to, že by tam dřív nebo později vznikla nějaká monarchická vláda, anebo by se udržel ten systém řádového velení. Jo, jistě si pamatujete, že řády byly takový, že tam neexistovalo následnictví, že jo, protože řádoví rytíři přísahali, že budou čistí, jo, že nebudou mít potomky. Teda papírově. Já jsem si téměř 100% jistý, že valná část z nich si ve volných chvílích že si vrzli, když byl čas, ale jako papírově měli být nezadaní a měli to být v podstatě jako bojoví mniši, jo, což je zajímavá věc, jako hodně lidí si říká, že Japonci mají ty bojoví mnichy a jak je možný, že Evropa nemá bojoví mnichy. No, my máme bojoví mnichy. Řádoví rytíři jsou bojoví mniši, že jo. Konkrétně u templářů to bylo vidět extra brutálně, protože templáři měli i přísahu chudoby, takže se prostě všechny zisky, které měl templářský řád, tak šly prostě do společné pokladny. A díky tomu byl ten řád strašně prachatej a vlivnej. Je taky možný, že bez citnosti, že by se v Německu, a to je taky důležitá poznámka, že by se tolik nerozmohlo pohanství, protestantství. Samozřejmě Martin Luther, nikoliv Martin Luther King. To je taková ukázka, že amici musí mít něco extra. Vždycky, jo. My máme Martina Luthera v Evropě, tak oni museli mít Martina Luthera Kinga. Prostě chtějí vždycky něco víc. A je docela možný, že, no nevím, jestli Martin Luther skončil jako Jan Hus. On si Martin Luther byl vědom toho, jak skončil Jan Hus, takže si tolik nevyskakoval. Nicméně je docela možný, že právě ta reformace by díky řádu německých rytířů byla potlačena. A můžeme si položit ještě jednu zajímavou otázku. Myslíte si, že Švýcarsko by bylo součástí toho německého státu, nebo nebylo? Protože Švýcaři říkají, jako, že jo, neutralita and shit, ale je docela možný, že by, pokud by přišla ta německá kultura, že by se propojili. Jo, a samozřejmě tady jako hluboce teoretizujeme. Jo, v dějinách obecně platí, že se větší státní celky rozpadají, rozfrcávají a jako moc pohromadě nedrží, jo. To jako bylo jako později, kdy začaly vznikat ty velké říše. To je jako ona, říše v dějinách se objevovaly a mizely, jo. A teď jsme jako v éře, kdy říše nejsou, a vzhledem tomu, že se teďka jako, ona je otázka, jestli jako vzniknou říše, jakož se teďka už moc nehraje na dobyvační války, že jo. Já bych sázel na Bavorsko se sjednocením Německa, s tím, že Rakousko a řád by byly další nezávislý státy. To je taky možný, jo. Ono je možný, že pokud by taky ten německý stát vznikl, tak by se rozpadl po nějaký době. A právě jako v tom 19. No a teda už i 18. století, kdy začaly vznikat ty velký státní celky, takže by jako se třeba zase spojili. Jo, protože ono to dává smysl jako propojit stejno mluvící země do jednoho. Jako, já si upřímně řečeno myslím, že kdyby se Rakousko a Německo, kdyby se rakouský císařství a německý císařství jako spolu spojili do jednoho, takže by možná dějiny kráčely někudy úplně jinde. A jak já myslím, že tím v tomhle případě můžeme uzavřít téma řád německých rytířů, co kdyby vyhráli tu bitvu, protože jak jsme říkali, jak to už padlo, možná by díky tomu vznikl jednotný německý stát, ze vším všudy, nebo by vznikl prostě další německý stát, který bychom tady měli na mapě jako stejně jako máme Rakousko a Německo, aby tady prostě byl další spolu tady se Švýcarským, který je teda německý jen z části, ale většinově. A konečně je docela možný, že pokud by dějiny kráčely tudy, kudy kráčely, protože co si budeme říkat, rytířství v době první a druhé světové války už nehrály moc takovou roli, ale pokud by dějiny kráčely stejným způsobem, tak už si myslím, že by ten řádový stát prakticky sdílel stejný osud jako východní Německo. Jo, to je, že to by to prostě Sověti dobili za druhé světové války a byla by tam v podstatě podobná situace. Jen by na tom asi nebylo tak ekonomicky dobře, protože východnímu Německu ekonomicky spojilo, že se...
Východnímu Německu ekonomicky prospělo, že se spojili po revoluci s kapitalistickým západem. My jsme vyřešili úplně všechno, co se týká toho Grunwaldu. Kdyby vás ještě něco napadlo, dámy a pánové, co byste ještě chtěli dodat k bitvě o Grunwald a k případnému vítězství řádu německých rytířů, tak jsem s tím. Ale já myslím, že jsme popsali úplně všechno, co se popsat dalo. Případně vy můžete něco hodit i do komentářů na YouTube, kdyby vás něco napadlo. No, kdo z vás se díval na záznam na YouTube, tak s vámi tímto loučím. Doufám, že přijdete i příště.